Krásný dobrý den všem členům naší běžecké komunity Prostě běž. Já jsem Rakoš Ušník a vítám vás v našem dalším běžeckém podcastu, takže předpokládám, že teď právě běháš a vedle mě sedí ve svém bytě přímo v Hostinné nám všem v naší komunitě známá Milča, nebo také Surikata, která začala běhat v roce 2019. Je tedy dubňáček roku 2019. Vítej. Ahoj, já vás všechny zdravím. Milča je úžasná v několika směrech. Já řeknu možná v tom, který často ženy neříkají, a to je otázka věku, protože Milča začala běhat v podstatě ve svých 56 letech. Co tě motivovalo vlastně začít běhat? Někdo by řekl v pozdním věku, já říkám v podstatě na začátku tvého běžeckého života. No, tak já bych řekla, že to bylo to, že jsem se z města přestěhovala na vesnici a pořád jsem si tam nemohla tak nějak jako zvyknout. Jo? Pořád mě to připadalo takový divný, byla jsem městský dítě, kavárničky, kafička. No a pak prostě si na mě vykoukl v kurzu v prosinci a to jsem si říkala, no to jsem se teda nezbláznila, já holka sice z hor, ale nebudu tady po kolena běhat ve sněhu. Takže když to vykouklo v březnu, tak jsem si řekla, jo, já to zkusím, ten kurz. A jakoby jsem se teda přihlásila. No a pak se stala taková jakoby ošklivá věc. Mí kamarádce dobrý se zabila tragicky dcera v autě a já jsem vlastně od toho 1. dubna běhala a vybíhala jsem ten strašný žal. Protože holčice bylo 14 a mý dceři Kačka bylo... Kačka se jmenovala. Kačka Prokšova a mý dceři bylo v té době 16 a ta představa, že by moje dcera dopadla takhle nějak, byla strašná. Jo, a trvalo mi to skoro rok, než jsem se z toho dostala. Bylo to hrozný. Tak já si myslím, že to bylo hrozný jako pro všechny, kteří Kačku znali. Takže ta motivace vedle toho vyběhnutí ven v té přírodě byla i trošičku jiná a vlastně specifická, protože často začínáme běhat čistě z těch osobních důvodů. Ty dodnes v podstatě běháš na závodech s hrdě se značkou Prostě běž pomlčka Kačka. Kačenka Prokšová. Kačenka, a takže i to je možná, když uvidíte Milču na závodech, tak to je pokračování toho jejího krásného běžeckého příběhu, který má v podstatě smutný začátek. Nicméně ty k tomu běhání si přistupovala trošičku jinak, než řekněme ostatní účastníci kurzu, protože si se postupně probírala k tomu, že běháš spíš delší tratě a ty delší tratě běháš v podstatě sama se sebou, jako v rámci přírody, to znamená moc se neúčastních závodů. Jak se vlastně to tvoje běhání jako za ty 4 roky změnilo? Protože znovu připomínám, začala si před 4 lety, dneska seš běžec jako neuvěřitelný z pohledu těch výkonů, které si mi tady ukázala. My tady máme doslova běžecké deníčky, takže vy, kteří jste členové Napiky, tak máte možnost si kliknout a podívat se na jednu stránečku Milčiných půlmaratonů. Takže proč vlastně běháš spíš ty delší tratě? Jaká byla vlastně ta tvoje první dlouhá trať a proč? No, tak já jsem od přírody strašně zvědavá. A mě, když jsem začala běhat, vždycky zajímalo, tak tady to neznám, tady tou cestou poběžím a kdo ví, kde to asi vjede, kde to vyběhnu a kam se vydám. A takhle já jsem vlastně začala běhat, že vlastně přes kopce, do vedlejší vesnice, zpátky domů. Nějaká trať, pak tu samou cestu, ale napravo jsem se vydala a zas to byla jiná trať, jinak dlouhá. A vlastně tahle ta zvědavost moje mě dotáhla k tomu, že jsem 3 měsíce po ukončení kurzu odběhla půlmaraton. Moje první, jakoby pro mě tenkrát delší trať, byla 4 kilometry, dneska je to strašně úsměvný, protože když si na to vzpomenu, tak já jsem šla do města na nákup, koupila jsem si nějaký drobný nákup, hodila jsem si to do batohu na záda a řekla jsem si, tak schválně, jestli já to do té Brany uběhnu. A od té práce, kde teď pracuji, od Hitosu, jsem běžela ty 4 kilometry. No strašný vítězství. Jako byla to úplně stejná euforie jako z toho prvního půlmaratonu. Protože člověk najednou zjistí, že umí, nebo že mu to jde, že to udejchá, že ho ty nohy unesou. Jo, bylo to strašně zajímavé. Já jsem byla takový outsider od malička, sportovně absolutně nezaložená, nepolíbená sportem, nikdy jsem nic nedělala. A v podstatě jako blíženec, takovej zvídavej, u všeho vždycky jenom chvilku jsem vydržela. Mi tohleto vlastně dalo strašně moc, protože běhání je jediná věc, u kterého jsem už 3 roky. No, budou to 4. No, 19. No, budou to 4. Budou začínat čtvrtou sezonu, ano.
A já si myslím, že my ti budeme všichni držet palce v tom, aby ty si prostě ten 60. půlmaraton dala. Protože Milča si opravdu deníček vede poctivě. Pokud se chcete podívat opravdu na začátek jejího příběhu, tak se mrkněte na stránky prostěbež.cz. Je tam v té době vlastně asi po roce běhání napsaný ten příběh, který ale má pokračování. Který má pokračování, takže určitě vydržte v rámci tohoto podcastu, protože mě bude zajímat všechno, co se týče rychlosti běhání, mě bude zajímat všechno, co se týče zdravotních bolístek, protože jenom ten věk už jako spolu přináší věci, které, řekněme, ty mladé běžce úplně nepotkává. Takže jak je to ty a zdravotní bolístky? Bolelo tě někdy něco při běhání nebo, tak já, nebo ze začátku toho běhání? Já když jsem začínala, tak první, co bylo, tak byly holeně. A to bylo jediné, co mě bolelo. 3 měsíce kompresky a pak to najednou úplně samo zmizelo. Takže to bylo super. A já jsem si kolikrát připadala strašně nepatřičně. Protože když jsem si pak četla v té skupině, jako holky, mladý prostě, mě bolí tohle, mě bolí tamhle to, kolena, kyčle, prostě všechno. A mě nebolelo nic. Já jsem si prostě připadala strašně divně. Jo, jakože vstanu, vyběhnu, odběhám a nic mi není. Jo, bylo takový zvláštní prostě. A to trvá. To trvá, no. To trvá. Takže ty vlastně nemáš žádný cíl ve smyslu nějaký jako sportovní, máš jako vlastně pohodu, radost z toho pohybu. Já jsem měla ty cíle samozřejmě. Člověk chtěl ten půlmaraton, tak to se splnilo. Byly takové doby, že vlastně po roce běhání, roce a půl jsem běhla i 3 půlmaratony měsíčně. Jo. To jsem byla opravdu fakt švihla. To prostě. Ale mě to strašně bavilo, mě to strašně jako dávalo. Jednak jsem poznávala všechny ty vesnice tady okolo. A to znamená, ty vybíháš jako s tím, že jdeš běžet půlmaraton, ne. Nebo ne? Ne, já si ráno vyběhnu, nebo chodívala jsem hodně brzo ráno, protože já s tou mojí nespavostí, to bylo prostě ve 4 ráno vzhůru, koukala jsem z okna, vidím, hurá, parada, pěkný počasí, šup, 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 věci na sebe a už jsem běžela. A já jsem ale nikdy nevěděla, kolik to bude. Jo, já jsem si prostě šla zaběhat. No a když to sedlo, no tak jsem to vzala tamhle přes ten kopec a když jsem věděla, že tamhle přidám, že už to bude skoro půlka, no a doběhla jsem a byla půlka, no. Já to mám takhle pořád, ale. Já prostě neběžím, třeba měsíc, pak vstanu z gauče, jdu a uběhnu ho. No tak toto je takový přístup, který bych úplně nedoporučoval. Ano, protože... ano, já se omlouvám všem, kteří poctivě trénují, poctivě protahují, poctivě chodí do poslovny. Ale já prostě nevím, no je to nějaký dar od Pána Boha, nevím prostě, a co poctivě se stalo. Protahují, poctivě rozcvičují. Jak je to ty rozcvička a potom případně jako protahování? Ne. No to jsem lajdák, strašný lajdák, no. Jo, takže máme tady jak už druhý podcast minule, pokud jste ho neposlouchali, tak si určitě poslechněte Honzu Pena, který byl další specifický příklad jako neprotahování, takže v konečném důsledku vidím, že všechny ty rady videí, které různě vidíte na stránkách, prostě by jsou úplně k ničemu. Protože vlastně je to o tom, že... Ale platí to heslo prostě běž. To platí a doufám, že to bude platit až do mý smrti. Tak, jak já jsem říkala, já si do té roka prostě doběhnu. Doufám, že to bude tak za 25 a 20 let, dřív to nedám. No zase na druhou stranu se říká, že kdo v tom zdraví a pohodě běhá kolem 60, tak už potom může běhat do konce svého života. Pokud ho ty zdravotní bolístky nepotkají, tak to tělo... jak geneticky, a to je ta výhoda některých a nevýhoda některých, že prostě jsme závislí na tom, co nám nadělili naši předci, že někdo opravdu může běhat opravdu až do té rakve, no, a pro někoho to běhání končí. Ale já jsem tuhletu genetickou výbavu asi nepodědila, protože tatínek mi umřel v 33 letech na infarkt a maminka v 57 letech na rozhrnutou plic, ale tam si to asi vyrobila trošku sama cigaretama. No. Jasné. Z té negativní stránky ty a zdravotní styl, jako řešíš nějakým způsobem, co se týče běhání, stravu, přemýšlíš nad tím, jídlo, nebo je to také jako... Ne, já se držím tvého hesla, neměň svoje zvyky. Takže já, jako když vím, že jdu běhat, tak si ráno vstanu, dám si čaj, dám si banán a běžím. No a pak se nevím, až když se vrátím domů a většinou nějaká instantní kaše, rýžová, ovesná nebo něco takového. A jinak, že bych speciálně si hlídala... jídelníček. Edu, já ti to řeknu. Já jsem prase, já jsem čuně. Já si dám, co chci, protože já vím, že to vyběhám. Já když jsem začala v tom roce 2019, já jsem měla skoro 60 kilo, ale já jsem nešla běhat a priori s tím, že chci hubnout. To přišlo úplně bez děky a úplně samo. A já jsem vlastně potom v prosinci měla nějakých 53,5. No, pak jsem klesla ještě trošičku, pak jsem teda spadla na 51,5 a to už mi lidi říkali, vyprni se na to běhání, vypadáš hrozně.
A moje odpověď byla, ale mě je v tom dobře. Mně je v tom dobře prostě. Tak buď se mám líbím, nebo ne, ale mně je v tom dobře. A pak se ta váha ustalila sama. Jím, co chci a mám furt těch 53,5. Ono se často říká, že ti běžci, které to běhání chytlo, což u tebe asi ten případ byl, tak vlastně potom s tím zvyšujícím věkem snižují rychlost a prodlužují vzdálenost. To je pravda. Platí to i v průběhu těch tvých 4 let? Platí určitě, protože já ze začátku, to byla přesně ta zvědavost, to je ta surikata, jo, která chce všechno vidět, všechno znát, tak já jsem byla zvědavá vlastně, když jsem uběhla první půlku, jestli to bylo náhodou, jo, anebo jestli jako fakt na to mám, jestli to fakt zvládnu ještě jednou. A začala jsem běhat, že jo, spustila jsem to po druhý, po třetí a šlo to samo. A říkám, dobrý. Pak se to i natahovalo. Moje vlastně nejdelší, můj nejdelší běh byl tuším na Silvestra 21 a to jsem uběhla 30,5 kilometru. Jo, pak jako už kontinuálně. Ne. No, jakoby v kuse, no. Jo, v kuse to bylo, no. No a ty... A taky si vlastně nevěděla, když si vybíhala, ne, že uběhneš 31 kilometru. Já jsem chtěla ten půlmaraton, protože jsem říkala, jo, je Silvestr, tak si to tak jako ozdobím touhle tečkou. Ale že uběhnu těch 30, no protože zase zvědavo, zase jsem to vzala někudy, kudy jsem to normálně nebrala a bylo to delší a to už ti potom musíš se nějak dostat domů. A jako nějaký jako mávnout na taxík nebo dojet busem, jo, no tak to by mě čest nedala běžecká teda. To ne? Mentální rozpoložení. Při těch delších bězích jako člověk jako prochází takovým tím stavem, že si přemýšlí o věcech, někam se prostě posouvá. Bude víc v pohodě, míň v pohodě. Jako má to nějakou fázi v rámci toho tvýho běhání, je to důležitý, jako o čem si přemýšlíš nebo no, ze začátku jsem si strašně léčila tu kačku při těch dlouhých bězích. Jo, tam to bolelo hrozně a hrozně dlouho. No, pak samozřejmě přišly i jakoby osobní problémy, doma to trošku neklapalo, manžel nepodporoval v běhu. Jo, spíš to bylo takový jako no, nebylo to pěkný, takže tam jsem si zase jako čistila hlavu tady od toho. Protože jsem si říkala, proč, když jako ta ženská nesedí doma, nežere, netlousne, proč ten chlap ji jako schazuje nebo ji prostě nepochválí, jo? Bylo mi to prostě divný. No, takže tam jsem si čistila tohleto a dneska bych řekla, že jsem si dovolila pak asi po roce a půl i sluchátka. Já jsem se hodně dlouho bála jako běhat se sluchátkama, abych teda slyšela. Jsem ještě teda další věc, silnička, neběhám ty terény moc ráda, protože se strašně nerada koupám pod nohy. Pod Krkonoší, jo? Tady není rovina, jako no, můžu teď potvrdit. No, ale zase tak strašní kopci tady nejsou třeba, když vidím, co běhají na Ještědu nebo tak. Jako, ano, dá se tady najít kopec nebo vyjet do toho Špindlu a tam si někde něco odběhat v terénu nahoru dolů. Ale jsem silnička, no. Já se přiznám prostě, já se bojím o ty nohy. Měla jsem takový čistokrvný 2 pády na hubu, byly to žebra, odnesly to žebra zlomený i naražený, takže vím, jaký to je. Nohy naštěstí dobrý, ale neběháš pak 1-2 měsíce. No, já jsem si to vždycky tak jako v té hlavě srovnala, říkala jsem si, no Eda říkal 3 neděle až 1 měsíc pauza běžecká. Takže já jsem si to vždycky tak nějak jako okecala, aby mě to mentálně až tolik nebolelo, že nemůžu. Teď se bavíme jednou za rok. Jo? No, jednou za rok, když v momentě, kdy člověk jako běhá opravdu intenzivně, jakože Mlča evidentně běhá intenzivně, tak je dobré, zvlášť ve vyšším věku, to tělo nějakým způsobem regenerovat, nechat ho odpočinout. No, takže to je úžasné, že aspoň jedna rada jako padla na úrodnou půdu. Já teda se přiznám, já jako bych řekla, že teď neběhám tak intenzivně, že to bývávalo lepší samozřejmě, ale právě ty osobní problémy a stěhování se někam, že ty 2 měsíce vlastně se předělával byt, ale těším se na to strašně moc, až tady kolem Hostinýho budu poznávat zase jakoby takzvaný ty rumový magistrály, už tady mám i kamarádku, která běhá. Takže mě určitě jako pomůžou najít něco, kde mi bude dobře. Přece jenom tak, jak jsme se zatím bavili, tak to vypadá, že jako seš hodně jako běžec samotář, ale na druhou stranu jako si velmi aktivní na sociálních sítích, jako na těch našich facebookových skupinách a musím potvrdit, že často je samozřejmě na bězích, takže ta oblast, řekněme, těch kontaktů s ostatními běžci té komunity tam jako je. Proč vlastně ty věci sdílíš na tom Facebooku, nebo proč tam si, nebo co tě jako motivuje? Protože já jsem extrovert, já potřebuju ty lidi okolo sebe. A v době covidu teda nebyla možnost vůbec nějak moc, takže víceméně tamhle ty medaile, který vysej, tak to je z 90% odběháno na těch virtuálech.
A když to vlastně loni povolili, tak to bylo úplně prostě štěstí, že člověk může vyjet a může se s těma lidma vidět, může se s nima pokecat, může se obejmout, může si to s nima odběhat, prostě sdílet tu radost. Jo? A já jsem společenský tvor, já prostě nikdy jsem nebyla samotářská a mě to strašně baví s těma lidma. Já jsem nakonec zjistila, že běhám míň, ale víc se s těma lidma setkávám a dává mi to zrovna tolik, jako kdybych běhala. Takže si vlastně objevila další nový svět. No určitě. Jo, další nový svět. Ano, je to moje druhá rodina. Já potvrdím ty medaile. Jako je tady velká řada a znovu, pokud je chcete vidět, tak se mrkněte na Piky, tam jsou nafoceny, jsou jich tuny. Tolik ne, medaile, tuny ne. Nepřeháně. Tolik medailí opravdu nemám. To znamená, ten fenomén virtuálních běhů, jestli ho někdo vyhrál v rámci covidu, tak je určitě Mlča. No, protože to je ta radost, to je ta odměna, že jo? Ty jdeš, zaplatíš si nějakou šušni a pak ti prostě přijde domů ten výsledeček, no? A to je pěkný, no. Když si na to můžeš pak šáhnout. Já když se podívám, to, jako já, to se dneska v podstatě nevidí, nic, protože opravdu papírově psané tréninkové deníky svědčí o tom, že jako chci mít v těch věcech jako pořádek. Tak. A teď já tomu zase trošku jako nerozumím, že když chci mít pořádek, tak většinou jako je tam nějaký cíl, že prostě to znamená, ty říkáš, že ten cíl jako nemáš. Jako ten, tak jako já jsem takový... ho měla, že jo, já jsem si chtěla odběhnout ještě maraton, to se mi povedlo potom za rok a teď jsem si to dala jako za cíl každý rok jeden maraton, abych se udržela jakoby v té kondici, abych věděla, že to prostě uběhnu. První maraton, vlastně jediný tvůj. Ne, je to tak, mám ne. Tři. Už má tři, už má tři. A závodní byl nebo nebyl? Nebyl ještě. Nebyl. No, je to takový, ano, to je možná, Edo, ono, to je takový to moje tajný přání. Jako já to a nechci jako, říct. To jako, že se toho bojíš, anebo nechceš, nebo nebyla příležitost? No, příležitost, to první, co bylo, když jsme vlastně přijela do té Třeboně, tak jsem se tam potkala s Janou Březinou a proč jsi nepřihlásila na maraton? A já do toho teď skočím, protože tady končí ta část podle našich krásných minut, která je veřejná přístupná všem. Pokud chceš se dozvědět, jak to bylo v Třeboni s Janou Březinovou a Mlčou, tak si přepni na naši platformu na Piky.